Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího návodného replay ze hry World of Tanks. Dnes si tu naservírujeme s tankem Leopard PTA, což je devítkové německé metko, na mapě Rybářský přístav. O co půjde? Půjde o to, nějak si zase zopakovat, povědět, že tady máme chat v této hře a já vím, že v některých videích jsem říkal, abyste nedávali takový důraz, nebo spíš takový pozor na chat ve smyslu toho, co vám kdo ošklivého píše. To samozřejmě je důvod třeba i si ten chat vypnout ve hře. To bych dokázal pochopit, ale je potřeba také vnímat, že chat může být dobrým nástrojem, jak vyhrát bitvu. Pochopitelně, že to je podmíněno tím, že v tom chatu budete buď něco psát vy vašim spojencům a vaši spojenci se tím budou řídit, nebo naopak vaši spojenci budou vám něco psát a vy se tím budete řídit a pomůže vám to v té bitvě. No a tady se podíváme na ten vlastně první případ, to znamená, kdy já něco napíšu do chatu společného a spojenci se tím budou řídit, protože, jak jsem říkal, to vám dost často může velmi pozitivně ovlivnit hru a můžete díky tomu tu hru i vyhrát. Samozřejmě pořád to ale závisí na tom, jestli spojenci to vezmou vážně, jestli to v dostatečném třeba počtu hráčů vezmou vážně, no a samozřejmě také to souvisí s tím, jak vy působíte v chatu do té doby. Přesuňme se v čase o nějakou minutku, dvě směrem vpřed. Já tady, proto jsem to zmiňoval na začátku, mám tady papírové metko, což je Leopard PTA, se kterým pushovat, to znamená protlačit nějakou stranu mapy, není zrovna nic moc, protože do vás si každý rád střelí, nic neodrazíte, s pancířem moc počítat nemůžete. Je to 2-2, jakoby nic se neděje, ale už když sledujete trošku minimapu, vidíte, že to město brzy padne a já tady tak jako můžu něco ostřelovat, což dělám, směrem na toho konveje, každé dílo, co půjde dolů, je dobré. On nemá dvakrát dobré opravy, takže toho se zbavím snadno. Je to 3-3, my tady ještě proti sobě, aby to nebylo málo, máme nejenom 2-7-9 objekta, ale máme tady ještě Chieftaina, takže opravdu jako lahůdka. A proto obzvlášť musíte využít toho, když víte, že tyhle ty dva nebezpečné stroje, ale samozřejmě nejenom tyhle ty dva, ale hlavně tyhle ty dva nebezpečné stroje jsou na jednom místě, tak spíše využít té jejich nepřítomnosti na druhé straně mapy. A to je to, o co se za chvilku budu snažit. Já jsem tady vzhledem k tomu, že mám stroj, který má velmi dobrou mobilitu, šel jsem jakoby pomoci na tuhletu stranu mapy, ale věděl jsem, že to město tady už neudržíme a tak alespoň jsem přijel rozdat co nejvíce poškození právě do toho města, aby z toho města přijeli ti soupeři, ti nepřátelé, co nejvíce rozstřílení. Vemte si, že já jsem tady rozdal 5 ran celkem a cca to je nějakých 2000 poškození. 2000 HPek, o které jsou chudší a vlastně o jedno dílo v podobě toho konve. Teď už beru nohy na ramena, ale ne úplně. Neúplně, snažím se tady ještě něco trefit, pokud by se tady někdo spotl. Ale když už jsem viděl, že spojenci se stahují, což ve výsledku není úplně tak špatně, protože na tom open fieldu přesně jak dopadl ten údes 15-16, jak dopadl ten údes, tak takhle by to přesně bylo. Takže stáhnout se není rozhodně ostuda. A vlevo dole vidíte, že já jsem tam psal jasně, že teď musíme pushnout, to znamená protlačit tu linii jedničkovou. To znamená, aby jsme vyhráli alespoň jednu stranu mapy. V téhle té chvíli sice prohráváme na hápka, ale není to ještě katastrofa. Prohráváme na tanky, ale to ještě také není žádná katastrofa. Tady je objekt 263 a vypadá to, že kromě standarda B a kromě Jagdtigra už všichni ostatní svítili na jiných stranách mapy.
Takže Standard už dostává čočku, tam perfektní práci dělá Progetto, které také pochopilo, že to je jediná naše šance. Že tady tuhle tu stranu mapy my musíme vyhrát. Jestliže nevyhrajeme ani tuhle stranu mapy, tak nepřítel nás sevře do kleští a už to bude v podstatě neřešitelné. Já jsem se tam spíše snažil to, jak Tigra tracknout, tak aby to Progetto mohlo za něj se dostat, což se přesně stalo. Trošku problémy s řízením, ale to není u krvaťáka nic neobvyklého. A ještě doměřím, dávám tam tomu jak Tigrovi, co se jenom do něj vejde. Nechci ztrácet hápka, protože nepřítel má pořád hápka ještě navíc. A tak každé hápko, které ke konci budu mít, se bude hodit. Jak Tigr je ze hry, protože to odvedl skvělou práci, ještě samozřejmě tam za mnou spojenci. A najednou na hápka je to vyrovnané. Máme jednu polovinu, no spíše jednu třetinu mapy, protože na tom prostředku také vládne nepřítel, ale alespoň máme tu jednu stranu mapy, nebo jednu tu přilehlou část mapy, kterou ovládáme, kterou plně ovládáme. Víme, že nám tady nepřijde nepřítel jaksi dozad. Máme plus minus teda hápka a dokonce jsme i ten výsledek bitvy, ten aktuální, zvrátili ve svůj prospěch. To znamená, je to 9-8. To všechno, když čteme chat a samozřejmě čteme inteligentní návrhy, čteme inteligentní příspěvky, samozřejmě vždycky musíte zvážit, nakolik to, co tam vaši spojenci píší, je relevantní. Nakolik to, co chtějí udělat, má nějaký prostě rozumný základ. Ale vždycky o tom přemýšlejte. Samozřejmě ale také to souvisí s tím, co už jsem říkal. Jestliže vy od začátku v tom chatu prostě nadáváte, píšete, jak je to všechno prohrané, jak je někdo noob a podobně, tak vám asi spojenci moc důvěřovat nebudou. Stejně tak, jako vy byste nedůvěřovali někomu, kdo by do chatu psal něco takového. A pak najednou bych chtěl po vás, abyste dodrželi nějakou taktiku, abyste s ním šli někam do boje, abyste něco pušli nebo naopak něco bránili. Tak důvěra tam asi moc vybudovaná velká nebude. Takže proč je to 65 tamhle u kepu? Možná chtěl více střílet na ten střed. Je to 10-10 a já jsem usoudil, že je potřeba využít ta hápka, která jsem do téhle doby schraňoval, takže bych to buď to vyměnil s tím konkurenčním PTAčkem, nebo třeba toho UD se tam někde trefil. Chieftain, ten už je hodně rozstřílen, což je dobrá zpráva, ale nic ještě nemáme jisté. Ovšem UDES parádně jsem ho trefil a 347 jeho hápek bez problémů pro můj gun. No a tady ještě PTAčko. Tahle ta rána, to jsem si asi zasloužil za to, jak to tady šlo všechno hladce. Nevadí, stejně bych ho nedal na ránu, ale samozřejmě je to nepříjemné, protože dostal jsem od něj pěknou richtu 450 a sám jsem mu nic nedal, nevadí. Už tady proč je to přijíždí, abychom si ho trošku dohromady rozebrali, ale je tady ještě to FVčko, nerad bych dostal třeba za těch 1250, to by se bez problému mohlo stát, ale vidím, že FVčko je tamhle, vidím ho tam, nevypadá to, že by šel trefit, i když PTAčko má velmi dobrý gun. Nepřátelské PTAčko už Progettem je vyřešeno, takže já tady můžu na těch 374 metrů trefit opravdu milimetr z té věže, kterou FVčko ukazovalo. Chief, ten je tam asi za tím bunkrem, takže to nebudeme řešit. Bohužel naše FVčko také skončilo a je to 3 versus 3. Chieftain nevypadá, že by se mu chtělo tam odsud vylízat, takže je to jasné. Budeme muset se pohnout více směrem k nepřátelům, nebo nejprve více směrem k tomu našemu kepu, což já mám také v plánu. Chci to celé takhle obět a vlastně to, co nepřátelé nám měli v plánu udělat, to znamená, jak vytvořit tlak po té první a druhé linii, tak vytvořit tlak i vlastně z toho východu, to znamená po té ječkové, káčkové léně, tak to my vlastně uděláme teď tím. Úplně jsme si vlastně vyměnili role a dá se říct, že
z toho lovce se stává lovený. Tak, T57 Heavy, jednu ránu tam posílám a mám pocit, že se ujala, to uvidíme v těch konečných výsledcích, v tabulce. Samozřejmě musím postupovat opatrně, protože kdyby se tady do mě pustilo jak to T57 Heavy, tak ten Chieftain, ale hlavně to FVčko, tak by to nebylo dobré. Tady ta rána, no nevím, jestli to úplně bylo mnou, každopádně třeba budu mít ještě jednu šanci. Nebudu, proč je toto vyřešilo, ale je to můj spot. Tady mám na 300 metrů to FVčko, takže si tady zajíždím, abych měl double bush, to se daří, 800 spot, perfektní ještě další spot, takže celkem 1002 z FVčka a teď už zbývá jenom ten Chieftain. Ale je to nebezpečný stroj, má docela dobrou pozici, takže musíme dávat bacha. Samozřejmě, že PTAčko trpí na všechno možné, včetně hoření, takže je na to si musí člověk dát pozor, co nejdříve zkrátka vyřídit Chieftaina, ale už by to mělo být v pořádku. Jenom jsem takhle jako nakoukl, jestli tady náhodou není, vypadá to, že ne, ale on je pořád tady na tomhle jednom místě a vidíte, jak na mě pěkně, mile čekal, takže dal mi jednu ránu, já jemu a nakonec vítězství. Takže koordinace pomocí chatu vyšla velmi dobře. Určitě využívejte toho, že tady tahle ta možnost tady je, že můžete s těmi spojenci nějakým způsobem skoordinovat to, co budete dělat. Já vím, že je to těžké, vím, že kolikrát spojenci prostě neposlouchají, dělají hlouposti, ale zkoušet byste to měli, samozřejmě za předpokladu, že máte zapnutý chat. Taky ta hrdina, velká ráže spojenec, uvidíte, že celkem se nakonec to vydařilo, protože měl jsem skoro 7000 poškození, 1538 base expů, k tomu ještě 3600 assist, to znamená přes nějakých 10 000 kombinovaného poškození a významná část toho vznikla právě díky tomu, že pomocí toho chatu jsme se skoordinovali a ještě jsem chtěl říct, že já mám samozřejmě hlavně zkušenosti z toho, že ten nepřátelský tým se dokáže neuvěřitelným způsobem dohodnout a v jedné chvíli vjet na vás více stran nebo v jedné chvíli nějakou část mapy prostě pušovat nebo prorazit někde nějakou vaši obranu a tak dále, jít kepovat, když vám se to nejméně hodí. No zkrátka, ten nepřítel v mých očích se umí daleko lépe zachovat prostě jako jedna bojová jednotka a to samozřejmě dost často vyhrává hru. Takže chat jako významný nástroj, který vám může zajistit vítězství, tak pod to se určitě podepisuji. Ne vždycky vás určitě spojenci vyslyší, to je jasné, určitě máte všichni podobnou zkušenost, ale zkoušet se to určitě vyplatí. Tentokrát se to vyplatilo a já věřím, že i vám se může takhle zadařit a společně v té bitvě s vašimi spojenci tu bitvu nakonec vyhrajete právě díky té spolupráci. Takže to je vše z tohoto návodného replaye. Message je zásadně jednoduchá. Využívejte chatu, využívejte toho, že můžete komunikovat s vašimi spojenci, nejenom s těmi, kteří jsou s vámi třeba v chatě. Takže to je všechno, já doufám, že se vám tento návodný replay líbil, pokud ano, můžete zanechat like, zazdílet a tak dále a tak dále. A já se budu těšit u dalších podobných replayů nebo standardních replayů, návodů či recenzí z vodka. Mějte se.